Ne všichni si mohou dovolit po výuce pravidelně docházet na obědy a účastnit se například odpoledních kroužků. Také v Praze žijí tisíce sociálně slabých rodin. Jejichž děti si tento luxus nemohou dovolit. Ty nejchudší do posud získávali prostředky na obědy třeba z Fondu Evropské pomoci Ministerstva práce a sociálních věcí. Jejich přidělování je ale komplikované. Vše má zjednodušit nový fond, který plánuje zřídit vedení města. Magistrát hodlá v rozpočtu najít peníze na tzv. fond solidarity. My vlastně podporujeme už něco, co na školách vzniklo. My budeme kofinancovat ty projekty, které oni mají. Podle statistického úřadu chudoba ohrožuje více než 10 tisíc pražských dětí v předškolním a školním věku. Kolik z nich například nedochází na oběce, ale nedá vyčíslit. Kdo potřebuje podporu, snadno zjistí na školách. Je to nejlépe znají třídní učitelé, kteří vlastně vidí, jestli ty děti nosí svačiny, jestli jsou schopné zaplatit si ty nějaké nadstandardní pomůcky. Přitom právě společenské obědy a kroužky patří mezi chvíle, kdy se děti poznávají a utužují svůj kolektiv. Podle ředitelů je přístup k těmto aktivitám pro děti ze sociálně slabých rodin velmi důležitý. Máme tady příklady z praxe, kdy ty děti, když začaly chodit na ty obědy podporované tou nadací, tak se zlepšil samozřejmě jejich vztah v rámci kolektivu, ale zlepšil se i jejich prospěch a celkový zájem o tu školu. V současné době už podobné fondy fungují nezávisle na vedení města. Zajišťují je městské části a spolky rodičů. Město by novým fondem chtělo posílit pozici ředitelů, aby mohli sami rozhodovat, na co a komu jsou peníze potřeba. Ta rozpočtová položka je v současné době v řádek desítek milionů korun. Uvidíme, zda bude potřeba navýšit nebo naopak snížit. Speciální fond, který by pomohl dětem kromě obědů hradit i kroužky, má začít fungovat od příštího školního roku a týkat by se měl základních i středních škol. Jan Varga, televize Praha.